Netoč to, ty kůzno. I fakt, to je voní? To jak spermoní, vole. Ale nechajšeš mu dělat. Až budeš podle, řeknu. Tohle by neměla vidět barunka. Ne, v chodil. To už dělala nějaké poměr dobrý, no. Počkej, Barunka, jak to řekl, a teď upřímně, Barunka neměla něco vidět? Nějaký mandální? Studiu. Neviděla. Teďka bych to dokazoval. No to říká, nic neviděla? Pohoda. Nebo myslím. No, tam to je Přibyslavy. Přibyslavy? Víš co, jak to postavilo hodně. To na Pavla, to bude dneska taky na to tady pěkný kolody, jo. Víš co myslím? Jak víme, jo. Jo, to je ono. Ať to tady neslyšel. Už fakt teplo je tady, jo. Ale nikdo ne... Zavolítal na můru. Na loky, dívejte. Teď byli? Zítra se světlo, ona zdechne sama, vole, tady. To jo, jak zdechatý. To říká Vaň Bidno. Vaň mi? No, nevěř. Vaň by mu jestli vám věří, tak komu? Ej, jestli věříš Vaň mi mu, tak věřej mě. Tak to já věřím, že? Jo? Ještě nevěřím. Tak Tak vole, nevěřím, protože vole tě neznají. Já si taky neznám, prostě nevěřím ještě. Počkej, něco řeknu. Našel jsem čilský víno. Výborně. Co našel, vole, ty se otevřelo. Výborně. Dobře ty. Já někomu jinýmu než tobě znám. Však mě nalil, vole, to. Však mě nalil ještě, oni tam chtěli ještě tam sobě, vole. Jako to čilský. Počkej, čilský víno se pěl kapucou. No to jo, ale... To druhý bylo Milo Tyrgau. Čilský se pěl kapucou. To první bylo... Milo Tyrgau, to znám. Tak Miller, vole. To je bez kapuci. Ale Riesling vlastní. Ale Riesling vlastní, ten se pěl kapuci a 2 ušima nahoru. Permoník, vole. Hej, ty máš jako královna map. Zarez. Nemá. Tady ještě někdo tady. Ale Ty to taky díváš? Nedávaj to na Minimaxu. Pokud se díváš takhle. Já si myslím, že bude knížka. Hej, prostě se hra, přijde k televizi, vezme ovladač, počkej jak si ten. Vezme ovladač a zapne 9 a to je Minimax, vždycky. Jej, Minimax! A zapneš to na 1. Ne, tam je jenom Jirka. Co z toho? Ze školky. Zkoušel školky, jako. A vždycky, no, chci Minimax. A prostě jsou jich 2,5 roku nebo 3. To je hustý, že? A co zná jako za slova vytřelo ty? Hej. Jako zná Minimax, jako. Jo, Minimax, ale když se nasere, tak dneska prej říkala. Říká, běž do Já chci bombony, já chci všechny bombony, já nikomu nedám bonbon. Ale prostě ještě se rozdělit ještě s Felixem, to ještě jeden takový bratránek, jo, který byl taky míň jak 1 rok. Nějak se nedok. Já chci všechny bombony. A já nikdo nejsou všichni pitomí. A teďka budu říkat furt ty vole. Ty vole, ty vole. To si si hrál, tak vůbec. Jsem úplně stál a když já chci, tak mu říkala, Ty vole, ty vole, ty vole. víš jak? To se hrajou tohle. Ej ty, můžeš se hrát po mně, piju já. Teď jsme po tebe tak jako dodat. Ještě naštěstí není, ale v čase už má Ty nepiješ? trošku ještě. Ty nepijete? Nějak úplně nevyzláme, já už to mám Tady právě pijou všichni tak moc, že už ho chutná, ani nechtěl sledovat, jak vydají ty skleničky. Já furt přijám všechno na kameru, vole. Voda. Jo, já už... Já bouly nechceš? Je, já mám ceterku na kameru, odpálím. Jo, už se na to, vole. Na kameramana. Máš to na tváři, jo? Už jsem vruncal? To jsme. To je 9608. Víš co tohle? Co?
Ale na jaký rytmus? 24 Ne, to je blok 68. Jsou ty bloky, vole. Je znáš?